A je to tady. Rosberga máme na 7. místě. Opakovaný start bude z 8. místa. Kubica jde na to, má výhodu, je rychlejší. Je to zvláštní, ale já rychlost nemám nějak rád. Co se týká závodění v autech, nikdy mě rychlost nepřitahovala. Mnohem více mě fascinuje fakt, že můžeme bezpečně jezdit 300 km v hodině, protože to technika i organismus umožňuje. A možná jsem byl jeden z mála, kdo to tak brali. Je tady s námi Alain Prost, který se k nám připojí na 102. kilometru. Tohle je tvůj dětský pokoj? Ano, bydlel jsem tady ještě nedávno, asi před 2 lety. Taky jsem to tady zrenovoval, myslel jsem, že tady budu bydlet déle, ale nakonec jsem se odstěhoval. Tyhle poháry, co za tebou vidíme, ty jsi vyhrál v motokárách? Ano, to jsou poháry za motokárové závody, jsou ještě i jinde, je jich skoro 100. Samozřejmě nejsou jenom za vítězství. Jediná odměna v motokárách jsou tyhle poháry. Těch pohárů mám jenom pár. Rozdal jsem 90% svých cen. Když budete chtít, podívám se, co ještě mám, úplně jsem na ně zapomněl. Když se zase prohlédnu, vzpomenu si na všechno. Pár jich bude ještě... Myslím si, že ve skříni. Tohle bych si dnes už asi nevzal. Působilo by to na mě klaustrofobicky. Vlastně ani nevím, jestli by se to smělo. Tady na tom vidíte, jak se zlepšilo i vybavení. S kombinézami je to stejné, váží teď o kilo méně. A tohle je helma, která, nevím ani kolik váží, ale je to určitě 2x tolik než ty dnešní. Měli jsme neuvěřitelně silné krky, nechával jsem si kvůli tomu dělat košile na míru. Měl jsem velikost 37, ale krk měl velikost 41. Občas si říkám, jestli to jsem ještě já. Opravdu, občas přemýšlím o tom, jestli jsem to dokázal já. Zní to možná neuvěřitelně, ale určité věci mě doslova vtáhly do sebe. Celé dětství jsem se soustředil jen na dvě věci. V první řadě na sporty a z nich byl nejdůležitější fotbal. To byla moje vášeň. Byl jsem do něj blázen. Je pro mě normální, že se ještě pořád zabývám sportem. Vždycky mě sport motivoval. V 8 letech jsem chodil do fotbalové školy a v té době jsem objevil díky mému staršímu bratrovi, který miloval auta a motorky. No, objevil jsem motorové sporty, ale byli jsme každý jiný. Mě zajímal ten sport jako takový a jeho motory, zvuky a také pochopitelně rychlost. Pro něj byla rychlost fascinující věcí. Měl motorku a ze školy vyrážel v poledne. Pamatuji si, že se matka ve 12.05 nebo ve 12.06 dívala z okna a když tam nebyl, tak okamžitě volala policii nebo hasiče, aby se zeptala, jestli neměl náhodou někde nehodu. Byl rychlostí a rizikem úplně omámený. Pro mě to vůbec nic neznamenalo, nebylo to pro mě tak důležité.
Někdy v té době jsem se dozvěděl o jeho nemoci. Začátek jeho nemoci mě opravdu zasáhl, hrozně moc mě to ovlivnilo. Ovlivnilo to mou povahu, život, způsob života, i to, jak nahlížím na svět. Bylo mi 14 let a dozvěděli jsme se, že má nádor na mozku. Možná i dřív, možná mi bylo 13. Zažil jsem všechny chvíle jeho nemoci naživo s ním, přímo. Všechno, co zažíval on, epileptické záchvaty, všechno jsem prožíval s ním. Bylo to hrozné. Obzvlášť potom ta operace, která mu nakonec pomohla, ale na druhou stranu mu znemožnila uspokojovat jeho vášeň a jeho velkou touhu. Většina z jeho frustrací se potom projevila. Když jsme šli poprvé spolu na motokáry, byli jsme na dovolené v Cannes, přesněji v Antibes. Ten den byl pro mě opravdu zvláštní. Vlastně jsem tam šel jen proto, abych mu udělal radost. Všichni jsme se o to snažili. Snažili jsme se mu dělat radost. Potřeboval mít v životě nějaké potěšení. Udělal jsem to hlavně pro něj. Matka musela podepsat souhlas, protože mi nebylo ani 14. Měl jsem zavázané zápěstí a sotva jsem viděl přes volant. Řídil jsem jednou rukou, ten krátký závod jsem vyhrál a to odstartovalo něco neuvěřitelného. Když se na to podívám zpětně, je neuvěřitelné, jak 10 nebo 15 minut kompletně změní váš život. Motokáry jsou jakousi maličkou kopií Formule 1. Pocity při závodění jsou dost podobné. Natolik podobné, aby se dalo rozhodnout, zda má člověk talent. V roce 1973 se Alain Prost stal mistrem Francie, tomu bylo 18. Vyhrál také mistrovství Evropy v Holandsku. Byl jsem mistrem Francie v motokárách, dostal jsem nějaké peníze a tak jsem se přihlásil do závodní školy v Casteletu, abych se naučil pořádně řídit. Jednoho dne mi přišla zpráva, že se mám za 3 dny hlásit armádě v Lyonu. Věděl jsem, že to bude jen na den nebo dva a že potom za další 3 měsíce budu povolán do Joinville, takže budu mít dost času na rozmyšlenou. Můžu jet do Joinville a nějak to zařídit, abych mohl pokračovat v závodnické škole i v motokárovém mistrovství. Jenže po dní a půl mi řekli tak a teď jedeš do Bilburgu, to je v Německu a vlak ti jede dnes večer. To jsem nedokázal pochopit, všechno bylo pryč. Brečel jsem a vůbec jsem nevěděl, co mám dělat. Měl jsem tam zůstat skoro měsíc, věděl jsem, že to změní celý můj život, mou kariéru. Stáli jsme tam v řadě a jeden důstojník se zeptal, jestli někdo umí psát na stroji. Nevím proč, ale s tím přišel závan naděje. Řekl jsem si, že takhle to nepůjde. Ta situace je ještě dnes jako živá. Rychle jsem zvedl ruku, i když jsem nikdy na stroji nepsal, ale poslali mě na jinou základnu. Bylo to mnohem lepší, nebyl to Bilburg, jel jsem jenom do Trév a fungoval jsem tam jako tajemník seržanta a potom kapitána. Samozřejmě jsem to měl trochu snadnější, když jsem pracoval u seržanta nebo kapitána a jednu dobu dokonce u plukovníka. Mohl jsem tenkrát občas požádat o volno navíc, nebo jsem si nějaké zařídil sám, protože ke konci roku už mi nezbývaly vycházky a motokárové mistrovství světa v Casteletu se blížilo. Bylo to na konci roku 1975, o týden později mělo být finále a já už jsem nevěděl, co dělat, nezbývaly mi žádné dovolené, takže jsem si napsal volno 2 dny na mistrovství světa a 2 dny na další týden. Říkal jsem si, že jediné řešení je vůbec se nevracet, protože jsem potřeboval před finále trénovat.
Takže jsem na falešnou dovolenou byl pryč celý týden. Dokazuje to, že mám v životě docela štěstí, nebo snad instinkt? Já věřím na instinkt. Ten dokázal dát věci do pohybu, i když všechno vypadalo. Tenkrát na nic. Povzbuzoval jste ho, nebo jste se ho snažili spíš brzdit? Ne, že bychom ho nějak výrazně povzbuzovali, ale nikdy jsme ho neomezovali. Kdybyste mi řekli, že můj syn bude v 15 závodní jezdec, nevěřila bych. Moji rodiče byli skvělí v tom, jak mě řídili kariéru. Hodně mi pomáhali, vždycky byli taková ta pevná podpora, nebyli ani horliví fanoušci, ani továrna na průšvihy. Opravdu takoví manažeři, jaké potkávám ve sportu dnes. Takže jsem logicky byl celkem osamělý. Dělal jsem si všechno sám. Nesnášel jsem, když se na mě lidi dívali moc zblízka. Byl jsem radši sám a nakonec jsem se díky tomu naučil organizovat si život sám a vidět věci tak trochu jinak. Můj otec jednou přijel do Monaka. Jezdil za mnou do Monaka, ale ne každý rok. Nikdo ho tam neznal, takže bylo pro něj potěšení procházet se v boxech nebo po tribunách a poslouchat, co si lidi povídají. A protože ho nikdo neznal, hodně se toho dozvěděl. Pak za mnou přišel a říkal mi to. Můžeme v něco věřit, ale k opravdovému úspěchu je potřeba i štěstí. A já jsem na konci roku 1979 neměl v čem jezdit. Neměl jsem ani peníze na F2. A v té době odešel Niki Lauda. A já jsem dostal od McLarenu nabídku jezdit pro ně. O týden později jsem byl v Montrealu. Nikdy jsem neseděl ve Formuli 1, nikdy jsem neřídil nic tak výkonného. Věděl jsem, že je to náročný okruh. Je nebezpečný, velmi technický a oni po mně chtěli, abych nastoupil do závodu. Řekl jsem ne. Nabídli jsme mu přímo u nás ve Watkins Glen, aby závodil. A on to odmítl. Řekl, nikdy jsem neřídil Formuli 1. To je absurdní nápad, nedopadlo by to dobře. Pokud opravdu chcete, můžu jet později. Ale napřed budeme v Castelletu testovat. Mockrát jsem si říkal, že to možná byla hloupost, ale každopádně to pro mě v té době bylo to nejlepší, co jsem mohl udělat. Už jsem to měl skoro v kapse. Chápal jsem, že se všechno ukáže ve srovnání s ostatními. Při testování nejlépe v Castelletu, kde to znám. Řekl jsem si, že pokud jsem opravdu tak dobrý, tak to nebude problém a pokud nejsem tak dobrý, tak si prostě najdu něco jiného. Takhle jsem se s tím srovnal, ale na druhou stranu jsem neviděl důvod, proč by to nemělo vyjít. První setkání s autem je neuvěřitelné, protože vůbec nevíte, co čekat, vůbec nevíte, co to udělá. Neznáte auto, ale přesto vlezete dovnitř. Všechno vypadá stejně, pedály, volant, musíte si najít pohodlný způsob sezení. Znal jsem dobře alespoň ten okruh, tuhle výhodu jsem opravdu chtěl mít, aspoň něco jsem znal. No a potom jsem vyrazil první metr, další. Říkali mi, že mám nechat zahřát pneumatiky. Na tohle nikdy nezapomenu, protože zrychloval jsem opravdu pomalu. Seznamoval jsem se s autem, s brzdami, s výkonem, ujel jsem kolo, dvě, tři, rychleji a stále rychleji. A když jsem měl pocit, že už se gumy zahřály, začal jsem zrychlovat, myslím, že ve druhém nebo ve třetím kole jsem si řekl, že už to opravdu mám. Nováček ve Formuli 1, který drží titul mistra Evropy ve Formuli 3, Alain Prost je jeden z nejtalentovanějších jezdců. Alain Prost, 25 let, 1,68 m, 58 kg, míry, díky kterým se mu říká žabička.
A přišla první velká cena, kde byli všichni. První start byl pro mě důležitý a plný napětí. Pamatuju si to všechno, protože během závodu to bylo opravdu napínavé. Mým prvním úkolem bylo držet se Joe Watsona a Jay Taylora, druhým úkolem bylo dokončit závod a získat co nejvíce zkušeností. Když si vezmeme, ze jakých podmínek se závod jel, opravdu bylo důležitější se učit a v pořádku dojet. Ani si nepamatuji, jak ten závod vlastně odstartoval, možná jsem neměl dobrý start, ale to by nebylo nic divného. Ten závod byl pro začátek dost náročný. Jezdil jsem jako všichni ostatní, no a nakonec jsem dojel šestý. Získal jsem svůj první bod do mistrovství světa a skvěle jsem začal. V tom dýmu není nic moc vidět, vypadá to, že to je opravdu hrozné. Pořád ještě nevidíme, kdo to tam je. Aha, je to Clay Regazzoni. Ano, je to on. Ten rok byl pro mě svým způsobem strašný. Bylo to poprvé, co jsem zažil nehodu a to byla hrozná zkušenost. Clayova nehoda byla pro mě prvním šokem. Za svou kariéru jsem zažil dvě osobní změny. První byla v prvním roce a druhá v roce 1982 po nehodě Didier Pironeho a Gilles Villeneuve. Než se sami zraníte, než ucítíte bolest na vlastním těle i jen maličko, máte pocit, že jste nezranitelní. A takhle jsem to tenkrát pociťoval i já. Víte, nikdy by mě nenapadlo, že to platí pochopitelně i pro mě. A potom, když jsem viděl na vlastní oči, že ostatní jezdci jsou zranění, změnil jsem filozofii. Neustále jsem měl před sebou obraz svého nemocného bratra, kterému se nedařilo dobře, nemohl si plnit své sny. Bolest a zdraví jsou vždy spojeny. Vždycky to pro mě bylo důležité, kladl jsem na to velký důraz a pořád na to dodnes myslím. Když se narodil v roce 1981 Nicolas, stal jsem se otcem. To jsou chvíle, kdy začnete přemýšlet trochu jinak. V roce 1982 v den nehody jsem o tom přemýšlel zase trochu víc. Když jsem přišel do dílny, sedl jsem si s Gérardem Larousem, který byl tehdy šéfem týmu, a řekl jsem mu, že pokud budou závody vypadat takhle, nechci už riskovat. Alespoň ne ve věcech, kde o tom můžu nějak sám rozhodovat. Nijak jsem to neskrýval, ale ani nevykřikoval, protože to bych byl jako pilot letadla, který si zapomněl brýle. Tehdy jsme byli všichni jako ikony a moje chování vždycky říkalo, že se nechci chovat tak, jak by se nemělo. První vítězství. Vlastně jsem si to musel najít, protože paradoxně tohle první vítězství není nic, co bych si opravdu jasně pamatoval. Možná to je tou dobou. Pro mě to asi byl spíše další krok. Jsem dokonce přesvědčený, že jsem víc než radost z jednoho vítězství měl obrovskou radost z celkového postupu. Je to jako přijít o panictví. Pro sebevědomí pilota, který stojí na startovní čáře, je první vítězství opravdu důležité. Ať stojíte jako první nebo desátý, už jste vyhráli, takže můžete vyhrát znovu. Máme pocit, že můžeme vyhrát, i když předtím jsme ten pocit neměli.
Možná by se s trochou sebevědomí a motivace dal získat titul mistra světa už v první sezóně. V roce 1982 jsem měl v Castelletu takovou epizodu s René Arnouxem ze stáje Renault. Přišel s požadavkem od prezidenta Renaultu, tehdy to byl Bernard Anon, a Gérard Larousse byl generální ředitel a rozhodli se svědomím, že jsem na špici mistrovství, že mám dát lepší motor Renému. Tehdy byl Brabham takový strašák ostatních, ale byl nespolehlivý. Takže měli jsme tady týmovou režii, kde bylo jasně dáno, že sice má lepší auto, lepší motor, ale že pokud bude na prvním místě, Alan musí vyhrát závod. Všechno šlo podle plánu. René vedl, já jsem byl druhý, takže dostal znamení mě pustit, jenže to znamení ignoroval, skončil první a já druhý. Samozřejmě jsem byl strašně zklamaný, protože šlo o pořadí v mistrovství světa, na konci roku jsme o kousek přišli o trofej, ale bylo to jen proto, že se někdo nechoval tak, jak bylo domluveno. Nelíbilo se mi to a vypadal jsem jako slaboch. Alan Prost nevypadá moc nadšeně, možná jen nemá dobrý den. Alane, co se děje? Myslel jsem, že vyhraju, protože jsme měli nějaké instrukce, týkalo se to hlavně předjíždění. Potřeboval jsem vyhrát, na jednu stranu jsem rád, že René zvítězil, ale na druhou stranu nerespektoval dohodu a to může ohrozit naše šance v mistrovství světa. Myslím, že si o tomto závodě ještě promluvíme. To byl Alan Prost. Jel jsem potom večer domů do Saint-Chamond a zastavil jsem se na benzínce Elf, protože jsme měli jejich tankovací kartu. Přišel pumpař, podíval se na mě, poznal mě a říká, dnes to byl dobrý závod a vůbec se to celé povedlo. A já na to jenom, no jo. Nakonec se ukázalo, že si myslel, že jsem Arno a říká mi, to je teda vůl ten Prost. Co to je za pohádku s tou týmovou režií? Kdo je první, ten vyhrává. Víte, zněl dost výhružně. No a tak jsem schoval svou kartu do kapsy, zaplatil hotově a naštvaný jsem odjel, protože tohle dokazuje, že žádná spravedlnost není. A tenhle pocit z toho mám pořád. Když jsem bydlel v Saint-Chamond, zapálili mi dvě auta. Vždycky, když jsem vyhrál velkou cenu, lidi mi nechávali vzkazy a přáli mi jen to nejhorší. Vůbec to nechápu. Vztah mistra Francie s veřejností a s novináři. Vždycky to byla taková podivná trojice. Mistra by měli mít všichni rádi, ale skutečnost taková nebyla. Osobně říkám často novinářům, co je moc, to je moc. Bylo to postavené na hlavu. Jakmile začne jeden novinář přehánět, vždycky se objeví další, jako by se trumfovali v nesmyslech. A my jsme mezi nimi jako v pasti a lidi tomu věří. Myslí si, že to všechno, co o nás čtou a slyší, vymýšlíme a děláme my. A nakonec nevíte, jestli ten obraz, který vytvořili, není pravda a chováme se k sobě strašně. Moc dlouho se takhle žít nedá, takže je běžné, že sportovci žijí jinde, třeba za mořem. Rozhodně to není kvůli penězům, prostě se v běžném životě tam cítíte daleko lépe, nikdo vás tam nějak dvakrát nezná a nejste tedy tolik pod drobnohledem. Souboje potom svádíme samozřejmě jenom ve sportu. Žít jinde je jako zavřená brána, jako taková dobrovolná izolace, která nám umožní získat nějaké soukromí, které k životu pochopitelně potřebujete. Hrával jsem hodně golf. Začal jsem hrát, když jsme se odstěhovali do Švýcarska v roce 82 nebo 83. Když jsem tam byl, hrál jsem skoro každý den, hrozně mě to bavilo. A pak jsem najednou přestal, asi v roce 92.
Dal jsem si rok pauzu, než jsem se vrátil do Formule 1. Začal jsem totiž důkladně cvičit. Tehdy jsem také začal jezdit na kole a skončil jsem s golfem. Úplně jsem toho nechal, občas si zahraju, je to radost zahrát si se syny na 9 jamek, ale už v tom není ta obrovská vášeň. Zahrajete si dneska s dědečkem? Pro mě tohle není úplně normální, nikdy jsem se nechtěl takhle veřejně zpovídat. A navíc si myslím, že to jsou pro mě už uzavřené kapitoly. Co se týká toho mého obrazu v médiích, já jsem s nimi nikdy nechtěl hrát tu jejich hru na prodej soukromých informací. Vždycky jsem chtěl zůstat stranou a soukromý život oddělit od veřejného. Moje vztahy s dětmi jsou dobré, protože zůstaly čistě rodinnými vztahy. Nemícháme to dohromady. Nicolas teď taky závodí a taky má svou veřejnou část. Opravdu se to snažíme oddělovat. Je skvělé sdílet s dětmi radost ze sportu. Není to tak, že bychom začali mít něco společného, to máme už dávno, ale teď se dokážeme líp těšit ze společných chvil. Protože hodně cestuju, trávíme spolu málo času, ale stojí to za to. Pamatuju si, jak Nicolasovi bylo 5, chodívali jsme spolu hrát golf, jenom my dva. A je to docela vtipné, protože máme skvělé vzpomínky. Je to, jako bychom hráli včera. Ten vztah máme v průběhu let skoro stejný. Vůbec se to nezměnilo, i když jsou děti starší a my taky. Je to pořád stejné. Doufám, že nám to vydrží ještě hodně, hodně dlouho. V tvém věku jsem byl stejně vysoký. Pak jsem se začal asi zmenšovat, nevím proč. Měl jsem hroznou pubertu. Pro mě je nejdůležitější jednoduchost. Je třeba zůstat obyčejný jistým způsobem. Tohle je štěstí. Podívejte upřímně, když tady můžu být denně a rozhlédnu se kolem sebe, je to z jistého pohledu štěstí. Mám možnost tu být a to je určité štěstí. Máme všeho dostatek. Je to privilegium. Myslím, že to už pochopili dávno. Důležité je také pracovat, mít odvahu a být vytrvalý. Ale to je trochu jiné. Ta obyčejnost nám umožňuje spoustu věcí. Musíme vědět, odkud pocházíme, co děláme, kdo jsme. Jsme spokojeni i bez extrémů. Štěstí a radost bývá v jednoduchých věcech. Alain Prost se vzpamatoval ze svého průšvihu s Renaultem a v příštím závodě bude stát po boku Niky Laudy u McLarenu. Celý svět sleduje, jak se poprvé v historii stává Francouz mistrem světa! Byl jsem blízko už v letech 81, 82, 3 a 4. Všichni novináři samozřejmě pořád opakovali, ten nikdy mistrem světa nebude. Být mistrem světa je určitá meta, je to výzva, ale není to všechno. Je to stav, kdy je všechno skvělé, ale nakonec je to důležitá cesta. Pracoval jsem na své kariéře a k něčemu to vedlo.
Ale jakmile jsem se stal mistrem světa, neztratil jsem motivaci, užíval jsem si to. Chtěl jsem zůstat na vrcholu a udržet si svou úroveň. Moje druhé vítězství v mistrovství světa, no to bylo asi nejlepší. Naše auto nebylo tak dobré jako ostatní, nemělo na ten titul a já jsem ho získal, to bylo pro mě mnohem důležitější. McLaren byl můj závodní tým. Jednu dobu jsme se bavili o tom, že bych měl nějaký finanční podíl na týmu. Byl jako moje rodina, byli to moji přátelé. Tohle by měli všichni zkusit pochopit. Nebyla to Formule 1 roku 2010. Tehdy to bylo o lidech. Řešilo se, kdo bude druhý jezdec. Samozřejmě se řešil jezdec od Hondy, Nelson Piqué. A já jsem v zájmu celé McLarenské rodiny bránil Nelsona, protože jsme byli přátelé. Tehdy jsem Ayrtona Senu moc neznal, ale říkal jsem přesto, Ayrton je budoucnost. Měli bychom raději vzít Ayrtona. Poprvé jsme spolu jeli v Itálii, v Imole, a tam jsme také poprvé dostali na trať nové auto. Ron se mě samozřejmě ptal, co na to říkám. Bylo to skvělé auto, takže jsme se snažili být na špici, ale taky jsem viděl, že Ron začíná být trochu nervózní. Když jsem ujel 10 kol, Ayrton musel taky, když jsem udělal tohle, Ayrton to musel okamžitě udělat taky. A tehdy jsem viděl, jak to s ním bude. Začal jsem si říkat, že teď už to není jako rodina. Budu si muset zvyknout na úplně nový element. Byli jsme jako dva kohouti na jednom smetišti a to není žádná legrace. Ze začátku jsme měli s Ayrtonem skvělý vztah, opravdu profesionální, všechno dobře fungovalo. Ayrton nebyl ukecaný, byl to spíš introvert. To byla jistá výhoda, náš vztah byl dost specifický, takový intelektuální, řekněme, takový realistický. Vyhrávali jsme, protože jsme měli lepší auta, soupeřili jsme s ostatními, ale i přes všechen ten sport a skvělé výsledky, on byl někdo, kdo mě dokázal porazit. Bylo to kruté, ale současně to vyčistilo vzduch. Byl to takový pokus o řešení. Doteď trochu lituji té kolize, vyšel jsem z toho trochu jako hyena. Ale opravdu jsem měl auto, které mělo na vítězství. Nakonec se stalo, že v další sezóně, to bylo v roce 1990, už jsem byl u Ferrari. On vedl, já jsem byl druhý a zase jsem měl auto, které mělo na vítězství v závodě i v seriálu a on to věděl. Zajel jsem v kvalifikaci nejlepší čas, o vteřinu a půl lepší než ostatní, takže kromě kolizí a nehod se nebylo čeho bát a těsně po startu, asi proto, že jsem měl lepší start, začal zdržovat. Dokonce to i po roce přiznal, že tam brzdil. No, nakonec celá ta situace skončila tak, že jsme byli oba dva mimo trať. Je zázrak, že se nikdo nezranil, hlavně on, protože on riskoval mnohem víc než já. Tehdy jsem chtěl jen jednu věc, sundat si helmu a dát mu po hubě. Jenže jsem viděl diváky, kamery a řekl jsem si, ne, ne, to nejde. Byla to neuvěřitelná doba, skoro jsem od všeho odešel. Bylo to hrozné, nevadilo, že jsem nevyhrál mistrovství s Ferrari, to ne. Ale tyhle manipulace, to vysvětluje, jakou měl Ayrton ve skutečnosti povahu. Nakonec jel podle svých vlastních pravidel a dokonce podle své vlastní spravedlnosti. Bylo to všechno složité a ten jeho přístup, no,
Už si ani nepamatuju, kolik jsme jeli, mohlo to být tak kolem stovky, protože to bylo chvíli po startu a nesměli jsme se zranit, nechtěli jsme se zranit. Nikdy jsem neviděl někoho s takovým přístupem, jako měl on, už to asi nikdy neuvidím, protože... Prostě musíte něčemu věřit, opravdu silně, abyste mohli dělat věci určitým způsobem. Jiní jezdci vědí, kam si můžou dovolit zajít a je pravda, že ve způsobu jízdy se projevuje i osobnost. Vídáme nebezpečné situace, které si jezdci ani neuvědomují, nebo situace, které jsou opravdu na hraně. Mnohokrát jsem se ptal sám sebe, jak daleko můžeme s Ayrtonem zajít. Samozřejmě jsme věděli, že naše touha být nejlepší je silná. Byla to touha stát se mistrem světa. To je samozřejmě jasné, ale pro mě v tom bylo ještě něco víc. Svým způsobem to znamenalo opravdu hodně, ale nebylo to snadné. Mohl jsem přijít o všechno. V jednu chvíli jsme dokonce řešili, jestli to už není nenávist. Je pravda, že pocházíme z různých zemí, z různých kultur i z různého sociálního zázemí. On byl docela bohatý, byla mezi námi spousta rozdílů, možná to byl generační i kulturní rozdíl. Ne, myslím, že to bylo jednodušší a ne tak komplikované. On mě bral asi jako nejlepšího jezdce té doby. Potřeboval mě porazit, ale bohužel, a to mě vždycky znepokojovalo, potřeboval mě taky trošku ničit. Nebylo to jenom o sportu, šlo to o kousek dál. A to mi nedělalo dobře. Tahle malá tiskovka se pořádá, protože vám chci sdělit, že po velké ceně Adelaide v roce 1993 už nebudu závodit. Na konci roku 1993 se staly naprosto neuvěřitelné věci. Vyhrál jsem v Portugalsku, ještě zbývala velká cena Japonska a Austrálie. On vyhrál jeden závod, já jsem byl druhý. Poslední závod jsem se ze všech sil snažil vyhrát, ale vyhrál on, takže jsem šel na stupně vítězů. A stalo se něco, co jsem vůbec nečekal a nikdy bych to do něj neřekl. Vytáhl mě nahoru a prý, že všem teď něco ukážeme. Ta chvíle byla naprosto úžasná, fantastická, symbolická a v té chvíli se jeho chování naprosto změnilo. Během pár vteřin bylo všechno zapomenuto. Vyhrál závod a potom jsme celou zimu byli v kontaktu. Ne každý den, ale najednou se z tvrdého, uzavřeného, záhadného člověka, kterého se nic nesmělo dotknout, stala úplně jiná osoba, která byla neuvěřitelně otevřená. Viděli jsme ho najednou tak, jaký nikdy předtím nebyl. Takže napřed pozdravíme Alana. Budeš nám chybět, Alane. Když jsem to viděl, draly se mi slzy do očí, protože to nebylo normální a pro diváky to vypadalo, že předtím celou tu dobu šlo jen o nějaké nedorozumění. Tehdy v tu neděli jsem ho viděl ve stavu, v jakém jsem ho předtím nikdy nezažil. Obědval jsem a všiml jsem si nejdříve, že se tváří úplně jinak než kdykoliv předtím. Nevypadal jako dobyvatel nebo jako sebevědomý muž. Seděl jsem vzadu a on si za mnou přišel popovídat, což ještě nikdo neudělal, natož on byl trochu roztržitý. Přišlo mi, že není ve své kůži. Většinou jsme chodili do dílny, kontrolovali jsme poslední přípravy, ale on si přišel promluvit. Bylo to zvláštní, nepamatuji si přesně, o čem jsme mluvili, byly to samé banality. Bylo evidentní, že něco potřebuje a všichni z toho byli v šoku, protože se nechovali jako Ayrton.
Po obědě jsem odešel, šel jsem do dílny, on se protahoval a asi 5-10 minut jsme spolu mluvili, necítil se dobře. Poprvé jsem ho slyšel mluvit o riziku, o strachu. Pomyslel jsem si, že to už není ten jezdec Formule 1, rozhodně to nebyl ten jezdec, kterého jsem znal. Myslím, že ten pravý Ayrton Senna byl ten, kterého jsem poznal po roce 1993. Asi byl mnohem ličtější, ale současně také slabší. Vážil si mě a respektoval mě mnohem víc než v době, kdy jsme spolu bojovali. Pochopil jsem to až později. Napsali jsme spolu příběh. Dnes se nedá mluvit o Sennovi bez Prosta a zmiňovat Prosta bez Senny. A proto mi ta doba bude vždycky trochu chybět. Napsali jsme část příběhu Formule 1, který už se nebude opakovat. Myslím, že na Formuli 1 je až neuvěřitelné to, že v den, kdy skončíte, si uvědomíte, že už nikdy nebude nic stejné jako předtím. Už nikdy nebude nic tak intenzivní, tak euforické, ani smutek, ani radost, nic tak silného. A v té době přišla nabídka od týmu Ligier a tehdy jsem si řekl, že přišel můj čas. Cílem i výzvou současně bylo vybudovat francouzský tým, kde by byla patrná naše síla a současně se zbavit starých chyb týmu. Nejsem si jistý, jestli mě motivovaly jenom klasické sportovní výsledky. Možná první chyba, kterou jsem tehdy udělal, bylo to, že jsem požádal Bernieho Ecclestonea, aby pojmenoval tým Prost. Měli jsme ho nazvat Francie. Cítil jsem, že tým je spojený s Francií, ale změnit jméno znovu by bylo příliš komplikované. Ale museli jsme Francii ten tým postavit. A nakonec je jednoduché naštvat se na někoho, kdo se o něco snaží, ale nemá k tomu potřebnou podporu, je to pro něj jen obrovská výzva. Všechny ostatní týmy měly všeho 10x víc. Spousta našich chyb se dá rozumně vysvětlit a samozřejmě chyby se vyskytují. Když se mě teď někdo ptá, zkracuju to a říkám, první chyba byla, že jsem do toho šel. Den předtím, než jsme podepsali smlouvu s Peugeotem, jsem se sešel s prezidentem Chiracem a říkal jsem, já už to nechci dělat, ta smlouva se mění den ode dne, všechna pravidla se změnila. Jeden den jsme měli s Peugeotem smlouvu na 5 let, motor zadarmo a hodně pravomocí při rozhodování. A druhý den to byly 3 roky a motor za naše peníze. Už se nám do toho nechtělo, chyběla i motivace. A nakonec to byl prezident, kdo mi říkal, udělejte to pro Francii, pomůžeme vám. To byla moje první chyba. Ten zbytek už není nijak důležitý a jsem rád, že jsem z toho vyšel se ctí. Děkujeme týmu Prost a týmu Torrens. Andros Trophy je pro mě velkým úspěchem, i když je to jen na 2 měsíce v roce. Je to sportovní program, soupeření a cíl na celý rok.
Není to něco, co bych plánoval a organizoval předem, není to útěk. Já to beru vážně, ale ne zas tak vážně. Je to zkušenost, myslím, že život, ať se na něj díváte jakkoliv, je vlastně sérií zkušeností a vy si můžete vybrat, co zkusíte a co ne. Já jsem se k tomuhle dostal úplně náhodou a říkal jsem si, že by mě to třeba mohlo bavit. Možná, že to na začátku nebylo nijak promyšlené, ale pak se z toho stala disciplína, i když tohle není vlastně nic pro mě. Můj styl jízdy je jiný, i můj přístup k věcem, nastavení auta i týmová práce, ale tohle je opravdu skvělé. Styl jízdy je naprosto odlišný, skoro přesně opačný než to, co jsem dělal roky s Formulí 1 na okruzích. A to i můj styl ve formulích byl atypický, hladký a čistý. Tenhle styl jsem se musel naučit. Dalo to práci, ale teď už je to skoro přirozené. Teď si říkám, že bych se možná mohl stát specialistou na led, i když na to nejsem stavěný. Bravo. Rozdíl je v tom, že si opravdu posunutý o hodně dopředu. To sedlo je o kus jinde. Podívej, tady to bylo poslední a teď je to o 3,5 cm jinde. Ale takhle nemám žádnou oporu. Podívej, když se na to... Aha. Počkej, 39? Ne, teď je to skoro 49,5 a o 3 cm více je to vpředu. A teď je to perfektní. No. To bude... To je 100, že? Ty máš 105? Stovka je trochu větší, vidíš? Tohle je, myslím, důležitější než délka. No jasně, že jo, podívej. Protože tady je to větší, vidíš? Podívej se, co se stane, když to srovnáš. No ale tohle je moje. No dobře. Můj syn Nicolas dělá dobře spoustu věcí. Vedl si dobře v lyžařských závodech, v golfu, vystudoval. Je to složité, protože si na jedné straně říkám, že jsem mu možná měl ukázat tyhle věci dřív, ale na druhé straně si říkám, že je šťastný, že dělal tolik věcí, jeho život je naplněný. Je rád, když se za ním zastavím na závodech, ale má pocit, že mě to obtěžuje, jenže já za ním chodím rád. Ne pořád, občas, nerad tam zůstávám, nechci vidět závod. Baví mě testování. Rád se na něj dívám, pomáhám mu a ptám se ho jen, abych ho uklidnil, ale nijak mě to už nebere, už nejsem tak zapálený. Objevil jsem kolo, jsem pořád stejný, jako jsem byl ve Formuli 1, pořád do něčeho vrtám. Což není dobré, věci se nemají měnit. Jenže já to dělám pořád, nastavuju kolo, měním sedla, polohu, detaily. Jsem možná maniák, ale miluju vybavení. Stále si kola upravuju, čistím, vylepšuju. Nedokážu je mít v nepořádku a ve špatném stavu, to je opravdu mánie, ale dělám to kvůli sobě. Neobtěžuju tím lidi okolo sebe, protože to je moje mánie. Je to částečně i můj koníček, kterému věnuji velké množství volného času. Dělá mi radost, když poté sednu na kolo, které jsem si celé dal dohromady sám. Podle mých představ je to moje velká záliba. Já totiž cyklistiku a kola jako taková miluju. Skvěle si odpočinu, když jsem na kole. Thank you.
Jestli něčeho lituju, tak jedině toho, že jsem se nestal profesionálním golfistou, fotbalistou, profesionálním tenistou nebo cyklistou. Ve všech těch sportech bych hrozně rád byl profesionálem. Každý z těchto sportů, když jsem ho nějakým způsobem dělal, mě velmi bavil. Je to sice utopie, ale když jsme starší, vidíme různé cesty, po kterých jsme mohli jít. Občas si říkám, kež bych byl ten stejný mistr světa se stejnými vítězstvími, ale byl bych z Jižní Ameriky, z Ameriky nebo z Německa, možná z Itálie. Ne, v Itálii to také není tak jednoduché. Samozřejmě nemůžeme věci změnit. Skončil jsem se závoděním před 17 lety, ale lidi mě pořád ještě poznávají na ulicích a myslím, že si pamatují, kdo jsem. To mi dělá stále radost. Pořád ještě tu jsou média, která tvoří jakousi tvář. Mám z toho špatný pocit, ale nejlepší asi nic nevysvětlovat. Nebo jen málo nezabíhat do detailů. Dnes už to stejně nemá cenu. Už to nejde. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2012.